Je po přestávce, tak si připravte matematiku a kromě živého počítání budeme ještě potřebovat právě teď kalkulačky naše prstíkové. Nachystej si prstové kalkulačky a ukaž číslo 3. Pozor, ukaž na prstových kalkulačkách číslo 5. Jedna, dva, čtyři, nula, pět, tři, jedna a 10. Výborně. Otevři si prosím živé počítání na stránce 23 a poslechni si matematický příběh o želvičkách, který je tady úplně nahoře. V zoologické zahradě se na trávě pásla jedna želva a potom si do zoologické zahrady ještě pořídili další 4 želvy. A já se ptám, kolik želviček mají dohromady. Tak, a my máme za úkol tady vpravo dopsat případ, který k tomu patří. 1 plus 4 želvičky přibyly rovná se 5. Zkus mamince nebo tatínkovi povyprávět podobný příklad i o těch žabkách a potom pravo dopsat příklad. Až to budeš mít, tak se přesuň k úkolu se žlutým míčkem, protože tady bude něco podobného, v každém příkladu totiž něco chybí. A co tam chybí, to poznáme podle těch modrých a žlutých kuliček. Jsou tu 4 modré kuličky a 1 žlutá kulička, takže k tomu určitě patří příklad. 4 plus 1 se rovná 5. Výsledek je nahoře. Tak a modrý otazníček, ten asi vysvětlovat nemusím, ten zvládnete sami. A protože nás čekají docela dlouhé prázdniny podzimní, tak my si dáme i takový lehký vybarvovací domácí úkol na prázdniny. Ale nelekejte se, nebude to nic těžkého. Takže pozor, budeme trošku v sešitě přeskakovat. Listujte o jednu stránku dál a ještě o jednu stránku dál a měli byste být na straně 26, to je 2 a 6. A tam je celá stránka vybarvování. Nahoře je úkol s červenou pastelkou. Je tu vlevo oranžový kruh, červený čtverec, zelený obdélník a modrý trojúhelník. A podle těchto barviček vymalujete i zbytek tady toho obrázku, takže musíte nejdříve poznat, o jaký jde tvar a potom ho správnou barvou vybarvit. Dole v úkolu s modrým trojúhelníkem a se smajlíkem je trošičku něco jiného. Tady máme zase střídat barvičky tak, jak jsou na začátku řádku ve vzoru. Takže červený čtverec, 2 modré trojúhelníky. Červený čtverec, 2 modré trojúhelníky. A v druhém řádku zase oranžový kruh a zelený obdélník, oranžový kruh a zelený obdélník. Podobně jako když se třeba navlékají obrázky. Pozor, ten poslední řádeček děti, ten je nejtěžší, tak se nenechte poplést. Tak ať se vám to pěkně podaří. A nakonec si můžeš za odměnu zaspívat písničku o abecedě, kterou jsme se ve škole i s druháky učili.